Dámy a pánové, mé jméno je Aldeon a vítám vás u nové hry na mém kanále s názvem Resident Evil Village. Hra nám vyšla přibližně před 2 lety s tím, že mě úplně míjela, takže dnes jí projdeme prvně, vlastně můj první průchod tady té hry. Jak vidíte, mám tady už na číru, je to kvůli tomu, že jsem hru spustil přibližně na 3-4 minuty, jenom abych zkusil nastavení. Protože co si budeme, tady ty noví rezidenti mají to nastavení úplně neskutečně moc, co si tam můžete upravit. Nicméně, nebudu dál kecat, dáme si novou hru. Přemýšlel jsem, na jakou to půjdu. Snadnou určitě ne, za mě bych šel asi normál, protože hard, nebo respektive těžká, je fakt strašně na mě, no jsem prostě lama, takže bych to viděl tak, že si dáme normální obtížnost. A teď by mělo naskočit intro, takže vy si ho užijte a uvidíme se po intru. Long ago, a young girl went with her mother to pick berries for her father, who was hard at work. But the forest greeted them with a dark, cold silence, the bushes empty. Yet determined to find the berries, the rascal broke free from mother's grasp and vanished into the trees. Mother's worried cries faded fast as the girl ran on, over vine and under branch, and into the forest deep. Feeling strange eyes upon her, the girl recalled mother's scary bedtime tales, and her throat became bone dry. Then the Bat Lord appeared. He greeted her warmly and bit his own wing. "Come, child, quench your thirst," he said. So she drank the thick, dark blood and smiled with joy. Passing through the graveyard, menacing storm clouds loomed, and the air turned bitingly cold. The girl was shivering in her thin clothes. Then a dark weaver appeared, and with a click of his fingers, crafted mist into a beautiful dress. "Come, child, warm yourself," he coaxed. So she clothed herself and smiled with joy. Across waters deep and ominous she went, hoping a boat she found would carry her home. But hunger's grip tightened and her heart grew heavy. Then the Fish King appeared and offered one of his many fins. "Come, child, eat your fill." So the girl ate and smiled with joy once more. Continuing on, she soon entered the forest's dark heart. Then an iron steed appeared, bearing a beautiful golden gear. The creature said nothing as the girl approached and snatched what she thought was another gift. The horse grew angry and summoned the other monsters. Terror filled the girl's heart as a wild wind rose around the beasts. Suddenly, a witch appeared, dark, yet regal. "Gifts we gave, but more you took," she snarled. "So more in turn is due." In a blink, the girl was trapped inside a mirror. There. She's asleep. What is with the creepy story? She's only 6 months old. No to teda bylo to trošičku creepy. A local tale. Besides, Rose doesn't seem to mind. Because she doesn't understand it, thank God. We moved here so that she wouldn't have to deal with any of that, remember? There's nothing wrong with my memory. You're just being paranoid. Okay, promiň. Never mind. I'm sorry. But I'm not paranoid. I'm just cautious. Then, go cautiously take your daughter to bed. I'll finish dinner. OK, ty jdi dělat večeři a já ji uložím. OK, ono tohle to má být přímo pokračování vlastně sedmičky, přímý navázání. Já jsem teda sedmičku nehrál, což samozřejmě taky napravíme. Nicméně, dejte mi vědět, jak jsou na tom titulky, dal jsem vám je co největší, ať se to dobře čte třeba i na telefonech, jak je na tom zvuk a celkově, jestli já jsem dobře slyšet a jak to celkově běží. Protože tak nějak jsem to nastavil, ale jak říkám, v Residentu je to strašně moc.
já jsem mohl jít tady tudy. Strašně moc, takže jsem něco mohl nastavit špatně. Dobrý, tady nic. Olepio, syn tě. To jo, no, taky jsem se u toho příběhu bál. Tak, já musím kudy. A já to vemu tady od kraje, pak to když tak budeme střídat ty dveře. Jo, tak tohle to ono nebude. Já tady nemůžu běhat nic zatím. Almost there, honey. Jo, jo, tady budeme správně. Tak uložíme. There you go, sweetheart. Don't you worry. I'll be right downstairs. Daddy won't let those weird fairy tale monsters get you. Ty ani nepřikryje, jo, nic. OK. A dobrý, už jdeme rychleji. Já koukám, jestli tady něco nemůžu ještě polútit. Mrknu ještě tady do těch dveří, ať to tady trošičku... Jo, to je koupelna. Hele, co pak to tady máme? Jo. OK. Já to tady zavřu, ať se o to někdo nelajzne do hlavy. A ona říká, že dělá večeři, takže bude v kuchyni. Jo. Is she okay? Sleeping jo. Like a baby. That smells good. What's that? Oh, hands off, mister. It's churba de legume. It's a local recipe. Wow, you've gone full native, haven't you? Local wine, too. But if you're gonna keep sulking all evening, maybe you shouldn't have any. You really have to stop worrying. It's just finding you in Louisiana, the pregnancy, Chris moving us here, military training, it all happened so fast, you know? Well, at least we're all together. You, me, Rose. Now, everything's gonna Seriously, be- Seriously, think we can just forget about what happened in Louisiana? It happened so long ago. I don't understand why you are so- Mia, get down! Mia! What? No ty vole, tak tohle to jsem nečekal. Mia, oh god. Chris, what the hell? Sorry, Ethan. No! What? Why? Co se právě stalo? Jo, jo, sorry, tak jako... All clear. Rose? What the hell are you doing with my daughter? Package secure, sir. Take him away. I said get your hands off her! Ethan, no. Okay. Get him out here. Ty vole, tak jako čekal jsem dobrý začátek, ale že to bude takovýhle. Hey, Doc. Hello, Mr. Winters. I've got your daughter's results back, and I'd like you to come in to talk about them. How about next Thursday, 4 o'clock? No problem. We'll be there. That was the doc. She'll see us next week. Hey, now. Think positively, all right? We talked about this. I know. We hardly talk about anything else.
keep telling you, it's not Rose that I'm worried about. Well, then what are you worried about? Look, she's gonna be fine. I just know it. What else matters? We matter, Ethan! You matter! You just Mia, what are you talking about? Is there something you're not telling me? Come on, talk to me. Vydrž, mám hovor. I have to take this. Jako dobrý začátek, musím říct. Fakt dobrý, jenom nevím, proč občas ty titulky skáčou do prostřed obrazovky. Jesus. Jo, tady tomu někdo volá. What are you talking about? Where's Chris Redfield? And Rose? Who is this? This is a secure channel. You are not authorized. Fuck. What the hell happened here? No tak jo. Doufám, že nás už konečně hra pustí. Vypadá to, že jo. Vlastně tohle je první Resident, který hraju a je z pohledu první osoby, takže uvidíme, jak mi to půjde. Telefon je k ničemu. Cílem se zlikvidovat cíl získat tělo. Zajistit Rosemary, no hrozný jméno a Ethana. OK. Přesunout je oba do prostoru C pro další vyšetřování. No tak jo, musí je doprovázet alespoň dva důstojníci. No, myslím si, že tady byla menší nehoda, škoda, že na to nebyla nějaká cutscénka, protože by mě docela zajímalo, co se tady stalo. Jinak, já jenom v rychlosti ještě mrknu na ty titulky. Tak jo, koukal jsem ještě na nastavení titulků, máte je zvětšený, takže jsou na velký titulky, ale popravdě nevím proč se jakoby zobrazují i uprostřed obrazovky, což je trošku rušivý, zkusíme pak zmenšit, jestli to pak bude lepší, když tak mi dejte vědět, jestli někdo s tím máte zkušenost. No a my se jdeme brodit za sněženým lesíkem. Já doufám, že tam něco uvidíte, ale ono celkově je to hodně tmavý. Já to pak maličko přisvítím, když to budu upravovat to videjko. Můžu si kleknout? Můžu. Aby se to mělo odehrát na nějakém hradě a ve vesnici, takže jsem zvědavej, kam dojdeme a jak to tam bude vypadat. Jasně, přikrčení, chápu. Hej. Dobrý. Jo, tak tohle to nevypadá úplně dobře. OK. Tak teď už to začíná být divný. Ty vole, tak tohle to mi hro nedělej. Vůbec nic není vidět, jo, mimochodem, jak je tady ta mlha. Hoj. Nějaká opice. A celkem rychlá. Ale voda vypadá hodně pěkně, takhle v noci, takže uvidíme, až se nám rozední, nebo až budeme někde ve světle. Máme mapu? Máme. Wow, tyva, tak ta je mega citlivá. OK. Dobrý. Teď jsou dveře, sem se jít nedá. Nedá, popravdě ani vevnitř nic není vidět. Takže jdeme tady tudy.
Nemůžu si vzít aspoň ten smeták na obranu. Tak co pak máme tady? Jo, možná kdybych si chtěl hodit lano. Okej. Nějaký prášečky, kapky do nosu. Hej. Jo, to si děláš srandu, že tady budou vydávat zvuky, když šlápnu na střepy a takhle. Okej, nějaký hadry, nic zajímavého. Zatím jsem nenašel nic použitelného popravdě. To já čekám, kdy tady na mě něco vyskočí a neskutečně mě to nakope prdel. Hele. Co pak to tu máme? Nevím, nějaký hnus. OK, tak to tady necháme. Co to bylo? Tak tohle to nevypadá dobře. Myška, dobrý. Dobrý, a co tady dál? Tady nic už nevidím. Ado! Vole, to právě rozbourali barák nad náma, ne? Co pak to tady máme? Nějakej... Nevím, co to je. Vypadá to hodně divně. To neznělo dobře. Okej. Ježíš, proč to nepřelezeš, ty vole? Ne, on se bude patlat v té krvi. No. What's it all this? Kamo, nevím. A nechci to zjišťovat. Jo, tady. Dobrý. Takže nám to jenom čistě udělalo cestu dál. Dobrá. Nevím, co to bylo. A nevím, jestli to chci vědět. Kamo, to si tím prošel, nebo jsi to přelez? Dobrý. Je zvláštní, že tady nemusím zmačknout jakoby žádný tlačítko, abych to přelezl, takže proto jsem chvilku byl zmatený. O, tady nám začíná vesnice. Kámo, nevím, ale tamhle je nějaký hrad. Tamhle taky. No nic, jdeme do vesnice. Nebudeme to zdržovat, jdeme do vesnice, uvidíme, co tu bude, nerozbij si držku. Dobrý. Tak co pak tady pijou? Nějaké pivínko. Mrtvej kuň, tyjo, a ještě se z něj kouří, tak ten je hodně čerstvej. Tak já to tady trošičku prohledám. Jako musím říct, zatím ta hra má docela dost dobrou atmosféru. Tady se ještě vařilo. Něco zaslechl. OK, tady nic. What? Co to? Dobře. Takže vypadá to, že kůň to bude mít za sebou. Tak, ale počkej, jak to tady vypadá? Ukaž mapu. Tady v tom baráku něco je, svítí červeně, to znamená, že tu můžu něco vylútit. Já jsem viděl tam něco proběhnout. Ale nevidím tady nic, co bych mohl jakoby sebrat. Takže možná, až budu mít nějakou zbraň nebo něco, že se sem budeme vracet. Jo, hele, tady něco potřebuju. Nějaký předmět. OK. Na záchodě?
Aha, tak to spíš je nějaký odpaďák. A heleme se, tohle to bude rozstřelit. Dobrá, dobrá. Takže to tady bude taky červený. No jasný. Jo, tady je nezničitelný zámek, takže tady bude cesta, tady to vypadá jako cesta. Zatím to je hodně klidný, z čehož mám trošku strach popravdě. To nikdy nebývá dobrý. Jo, tady to nejde. Já to tady trošku prozkoumám, protože víš jak. Hele, zase ten symbol. Taky nic. Jo, tady se jde dál a tady to je zpátky k tomu baráku. Jo, tady byl ten kůň. No jasný. Dobrý. Takže jdeme tady po hlavní cestě. Ty vole, tady ty hlavy, hej, co tohle to je za vesnici? Netuším. Hřbitov dílna, obřadní místo. Tamhle tím směrem, no tam nemůžu. Tamhle je jediný barák, který tady svítí, co si tak všímám. Nebo u kterého svítí louče, nebo jak to mám nazvat. Jo, sem zase nemůžeme jít. Jo, díky nepřítomnosti. Jo, tady bude potřeba nějaký klíč tady s tím symbolem, chápu. Wow, ale tohle, teď jsem si všimnul jednoho pěkného efektu. Takhle dovnitř skoro není vidět a když tam vyjdem, tak jak to je tmavý, jakoby rozsvětlí se to. Jo, tak tady nemůžu na to nic použít. Co to bylo? Shit. Jo, spadlo to tady, OK. Jo, jakože když vlezete ze světla do tmy, tak než se vám přizpůsobí oči. A nůž, super, mám nůž. Teď už to půjde? No, neskutečný. Léčivý roztok. Otevři inventář. Jo, takhle, takže tady je trošku jináčí inventář. Jo, ale máme docela dost místa, což čumím. Výroba, klíčové předměty, poklady. Nemám, vole. OK. Počkej, a jak to budu posouvat? Můžu to chytit a... Ne, já to... Jo, takhle, shiftem. A tady je tohleto, jo, to je vyhození, když bych se toho chtěl zbavit, OK. Jo, takhle otáčím a jo, tak na to si chviličku budu muset zvykat. Did they just run out of the house? Nějaký vývareček, Abych to ochutnal. Wow, ty vole, tohleto je hrozná díra. Kacenka, to není dobrý. No, friendly. Who are you? Who sent you? Nobody. There was an accident down on the road and... To nezní dobře. What's going on? Oh no. They're coming. Who is? What the hell was that? You have a gun? What? Please tell me you have a gun. Ukrad jsem ti nůž. It's all I can spare. Take it. Pohodě. Dík. Tell me what's out there. Hey, are you listening? Hey! Oh, no. Super, tak tohle je moc super. A tak to je hnusná bazoura. Oh,
dead body. Jo, kámo. To zřek hezky. Wait, there's more. OK, takže máme zbraň, máme 20 nábojů, což popravdě není moc, ale co se dá dělat jinak? Dejte mi prosím vědět, jestli ty zvukové efekty nejsou třeba moc nahlas nebo takhle. Jesus Christ. Já nevím totiž, kdy končí cutscena, kdy ne, protože vždycky pohnu myši a vpravo se ukáže přeskočit, nebo fotomod. Hej. Do prdele, on mě gribl. Ty vole, on mě ugrib kus ruky. Ty vole, on mi normálně sežral kus ruky. Takže máme tady prvního enemáka. Hej. Dobrý, tak to jsem vykryl včas. Čumím. Nelíbí se mi, jak jsou mrštní, ty vole. Kamo, kolik ty toho vydržíš? Aha, tak tohle to jsem fakt nestíhl. Padni ze mě, nabij. Jako si děláš srandu, ty toho vydržel strašně moc a mezerinkem se teda kryl. Ty vole, ta ukryblá ruka, chápeš? Wow, ale jak nám teče ta krev. Tak to je hustý. To je pěkný efekt. Wow, ty vole, tak tohle to bylo hnusný setkání první s enemákem. Já to tady jenom prohlídnu. Jo, hele, kleště. A ty mám normálně v inventáři? Ne, hele, wow, nezabíraj mi místo. Takže my je máme... Jo, v klíčových předmětech. To je dobrý. To mají hodně dobře udělaný, že mi to nezabírá místo v inventáři normálně. Jo, sem se nedostanu. OK, takže tady máme nějaký tady ty hajzly, který jsou celkem odolný a rychlý. Pak máme tady chemikálie. Děkuji. Zelená kytička. Děkuji, ta vím, k čemu slouží. Tak můžeme si dát inventář, Ečkem a... Jo, stačí na to kliknout. Mám dva hýly, sice mě jednou kously, ale zdraví mi svítí zeleně, takže to nechám. S tím zatím problém úplně nemám. Já jsem maličko ubral hlasitost. A jo, takhle Fkem... Maličko jsem ubral hlasitost, protože mi přijde, že ty efekty, když na mě třeba zaútočí nebo takhle, tak jsou strašně hlasitý. Dobrý den, mám trošku strach tady cokoliv dělat. Jo, tady byl ten děda, takže tam samozřejmě kouknu, ale nejprve to tady chci trošku očekovat. Jo, tady nic, dobrý. Jako ty vole první enemáka, hned mi to sežralo 11 nábojů jsem chtěl říct, což není úplně fajn, než půjdu dovnitř, já se podívám tady, tohle to nejsou dveře, nevypadá to, samozřejmě dovnitř půjdu, jo, ale chci to tady nejprve zčeknout z druhé strany, fajn, takže já prostě musím jít dovnitř. A mám 8 nábojů. Nůž mám na jednice. OK. Jak to tady je s nožema? Ubejvá jim? Tamhle máme rádio. Jo, tady to můžu zavřít. Udělám to.
Ubejvá nožům jakoby výdrž, nebo ne? Nic. Hele, munice. Nice. Hej. Jo, tak tohle to není dobrý. Super. Tak, jestli jsem šel do té doby potichu, tak myslím si, že teď se to právě změnilo. Jo, tak asi nevadí. Tady sebereme taky něco. Sorry, já jsem nevěděl, jestli mám vystřelit nebo ne. Jsem vystřelil, protože... Jo, tak tohle to je nějaký pán, nám sem padl. Dobrý, a kudy odsud? Mám jít ven, nebo? Hej, mně se tady nelíbí. Ne! Musím dávat bacha. Na tohle to si musím dávat hodně bacha. Jo, mimochodem nemám zaplou vůbec žádnou pomoc při míření, jo? Ty vole. Tak tohle to není dobrý. Nice, konečně mu rupla palice. Is it over? Asi jo. Asi je konec, jak jsem na tom. Je to oranžový, já si ještě healing brát nebudu. Uvidíme, jak to bude dál pokračovat. A to je kde? Survivors? OK. Louisin dům v polích. Já nemám zaplou žádnou pomoc při míření, jo, proto někdy tady můžou být docela fejly, takže... Takže abyste se jenom nedivili, že někdy ta mužka stojí fakt za prd. Tak, já jsem tady ale někde zahlíd bedínku, tamhle máme jednu a tady to bylo uzavřený, já si to tady otevřu. Odemkl si to. Really? A hele je. A do prdele, to jsem asi dělat neměl, ne? Damn it. Jo, přežij útok. Já asi musím zdrhat. Já jsem asi do nich vůbec neměl útočit a prostě zdrhat. Další. Tohle to je blbý. Tohle to je hodně blbý. Au, pusť mě. Jo, s kontrolem obnovím hápka. Dobrý. Sebral jsi to? Dobrý, teď už jo. Tady to můžu zavřít, zavíráme. Kytička, vezmu si. Brokovnice, můžeš ji prosím tě sebrat? Okay. Děkuju. A tu máme na jakým tlačítku? Na trojce. Munice další, děkuji. Děkuji. A já asi musím tady dolů. Šrot, takže bude tady nějaká výrobička. Kámo, já vůbec nevím kam jít, jo? Prd,
vole, jich tady je nějak brutálně moc. Dobrý. Takže já jenom proběhnu. Jako na tom vykrývání musím zapracovat. Pojďte blíž. Hej, ale já tady nemám... To si děláš prdel, co to je za cápka? Tudy to nejde. Hele, tady je cesta. Já zkusím utíct tady tudy. Tady to je taky zavřený, že jo? Jasně. Wow, já vůbec nevím, co mám dělat, počkej. A kam já jako musím, nebo... Přežij útok. No, vole. Snažím se. Aha, pecka. Právě mi došla munice. Víš tě... Já tě zkusím zaříznout. Hele, tamhle se jde někam nahoru, tam to zkusím. Au! To není o tebe hezký. Wow, on jezdí i na koni. Asi jsem měl běžet tady sem, tím pádem jsem nemusel plýtvat munici. No tak ty seš držka. Co se právě stalo? Au. Tyhle, ukouslou ruku mám. Děravou nohu, jsem bez munice. Já jsem asi prostě neměl tolik používat zbraně, já jsem měl asi čistě zdrhat. Jenže nevěděl jsem kudy, no. Hele, paní. Dobře. Máme achievement. Nějaký peňauze. Hele, já to tady ještě proběhnu, protože tady k tomu baráku jsem se úplně nedostal. Já jsem možná sem hned měl běžet tady sem, že jo? Ale jako kdo to mohl vědět? Výbušné sudy, OK. Yes, dobrokny. Davaj. Já už úplně vidím ty komentáře. Vyplejtval si strašně moc munice. No jo, no, kámo. Nevěděl jsem, že mám jenom zdrhat. Hele, zkusím tady nahoru. Dobrý, ale už máme do všeho nějaký ten náboj, takže to už půjde líp. Proč bych chtěl sem nahoru? Tamhle je taky nějaká cesta.
Okej. Já to tady jenom trošku... Dobrý, ten barák mám prozkoumaný, mrknu tady. Skrep. Mně je spíš divný, proč najednou se sebrali a všichni zdrhli, jo? Když mě vyloženě mohli dorazit úplně jako easy. Pytel mouky, tady jsem sebral tu broknu. Jo, tady střelnej prák, sorry, na tohle ten průzkum. Ano, možná dobře, že jsem tady tu munici nenašel. Protože bych o to vystřílel víc, že jo. Dobrý, hele, tahle ta část, kde my se můžeme pohybovat, tak mám vyčištěnou. Což je fajn, a teď jdeme za tou starou paní. Nějakýma těma vratama. Jo, tady mi natrhli. Prdel, takže tady tudy. Fajn. Wow, ale tohle to bylo docela intenzivní. Hej, paní. In life and in death, we give glory. Okay. Hello? You shouldn't be out here. It's not safe. What the hell? Hey, can you hear me? It's you. The child's father. Child? Hey, wait. Do you mean Rose? Is she here? Rose! Rose, yes. She is in great danger. Since okay. Mother Miranda brought her to the village, we have fallen into darkness. What are you talking about? The monsters? The castle bell heralds danger. They're coming! No. Wait. Where's Rose? Who's Mother Miranda? The bell tolls for us all. They're coming again. A proč zavíráš? Rose is here? Dobrý, a zpátky nemůžu. Najdi Rose. OK. Hele, tady hned máme nějaký baráček, takže mrkneme dovnitř. Já ho samozřejmě nejprve obhlédnu zvenku, než vlezu tupě dovnitř. Dobrý. Ten je tak sympaticky umístění tady těch kytek. Já jdu fakt hodně opatrně. Teda to tady je zase nějaká sekta. Jasně, jsou nějaký tyhle ty jejich žvásty, chemikálie, nice. Aha, na to potřebuju nějaký klíček, nemám. Jako musím si maličko zvykat na ten aim, trošku to tady je jinak, já jsem si upravil nastavení, takže snad to bude lepší. Podívat se na mapu. Jo, super, hele, šperhák tam potřebuju. OK. Tady doprava, můžu to tady nějak pootvírat, je zamčené z druhé strany. Jo, hele, tady je ten vůz. OK. Tak, co pak máme? Ne, sem to nejde. Tady potřebujeme zase na to nějakou kličku nebo něco. A sem to taky nejde. Já popravdě ještě nevím, s čím můžu hýbat a s čím ne, jo. Proto to takhle zkouším všechno. Z druhé strany, fajn. Hele. Úlomek krystalu. Nice. A to je poklad. No jasně. Nejspíš se dá prodat. Bude cený. Super. Hele, já si vyrobím 3 lékárničky. 1 munici. Mám 3 lékárničky a docela dost munice, což je fajn. Já bych se mohl healnout, takže už mám jenom 2 lékárničky, ale munice mám 3 zásobníky, což je boží. Co je tohle? Ochranné kozy. Kdokoliv je rozbije,
OK. Achievement. Dobrý. Víš co? Napsáno, nesmíš jí rozbít, jinak tě sejmeme. První, co udělám já, pojď mi. Tak, dobrý, tady je těch cestiček trošku víc. Co máme tady? Jo, a tady jsou nějaký pole. Tady to vypadá, že tudy budu muset... Sakra, já si nemůžu furt na tu mapu zvyknout. Tady to vypadá, že tudy bude cesta dál. Já ještě mrknu. Mrknu takhle kolem, jestli tady něco není zajímavého. Máme tady studnu. Fajn. Já budu potřebovat nějakou tu kličku nebo něco. A tady jsem se nedostanem, protože tam jsou díry nějaký. Okay. Fajn, chápu. Dobrá. A tady to vede kam? Pevnost hřbitov. A tam to zas má na sobě nějaký ty. Dobrý, takže tady tudy se nedostaneme. Takže jdeme mrknout tady dovnitř. Nabito mám. Jdeme radši. A vezmeme pistoli. Dobrý den. Co je tohle? A hele, to se dá na ty dveře. Jasně. A to se mi uložilo kam? Jo, klíčový předměty. Dobrá, dobrá. Pokud na vesnici padne pohroma, vyhledej rytiny. Jedna je ve správě kostela, druhá je u Luizy domu. OK. Jednu teda mám, tu jsem teď sebral. A tady se jde kam? Jo, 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 to mě vede do těch polí, nebo co to je. Super, můžeme si to uložit. Takže, pojď mi. Uloženo. Máme normální obtížnost. Najdi Rose. Nicméně, dámy a pánové, myslím si, že tady je ideální místečko to pro dnešek zapíchnout. Já doufám, že se vám epizoda líbila, určitě mi můžete napsat nějaký rady, na co si mám dát bacha, nebo jakou zbraň třeba hned od začátku upgradeovat, protože co jsem se tak díval, tak u těch zbraní, nebo u té naší zbraně, co máme, jsou tady ty kolečka, takže já počítám, že to budou nějaký upgradey, tak jak to většinou bývá. Počkej. Seskupit předměty. Komačkám to, držím to, nic se neděje, nevím. Jo, takže mi klidně napište něco, na co si mám dávat bacha. Vím, že při tady té honice jsem asi nemusel střílet, ale stalo se, nějakou munici jsem vyplejtval, takže do příští epizody se polepším. Nicméně budu moc rád, pokud nahodíte like, případně odběr, jestli nemáte. No a my se uvidíme u pokračování. Takže jo, díky moc a čus.